Tak tohle, dámy a pánové, je šmajdová lanka. Hello, motherfuckers, oh yeah, dámy a pánové, vás tady vítám v našeho videa, protože mé jméno je Vladě! Dnes si prosím, dejte tady potlesky a úplně skandující lidi, jak mi zvou moje jméno Vláďa! Dámy a pánové, je to tady. Ano. Víte, jak jsem byl menší, tak začínala Superstar. Ano, začínala Superstar v té době, byla Superstar velkým trendem, i já jsem ji sledoval, měl jsem ji rád. A byla jednu dobu taková úspěšná Superstar, kdy vylezl jeden slovenský zpěvák a jmenoval se Miroš Majda. Hodně lidí ho zná, protože Rytmus z něho udělal meme v té době a lidi nevěděli, co to je meme, takže prostě to byl Miroš Majda a jeho manka. Dámy a pánové, víte, všichni lidi, kteří byli v Superstar anebo v Superstar byli, se po skončení soutěže musí upsat nově na několik let, že nesmí ani vystupovat pod svým reálným jménem. No a Miroš Majdovi asi už skončila promlčecí lhůta, nebo já nevím, a vydal nový song. To nikam gratuluju, už bylo na čase. A vydal song jménem Miroš Majda YouTubery oficiál video. Jo, baby. Wow! Tak se podíváme na to, jak Miroš Majda vlastně zpívá. YouTubeři, to třeba bude hymna pro nás, přeci jakoby doby v roce 2018. Hejtovat YouTubery, to by byl sebevrah, ne? Dámy a pánové, je to tady. Miroš Majda YouTubery. Tak jdeme na to. Snad je nehejtuje, to by byl fakt sebevrah, přeci, ne? Klasický rock and roll, ty vole, to je jak když Palo Habera, ty vole, nosil ještě džisku, kámo. Dobře, ale jako, myslel jsem, že se lidi můžou posouvat, ale co já budu soudit knihu podle obalu? Jdeme dál! Jsem za to vděčný, že jsem děťa nevirtuálnej éry. Protože ta doba proto nebyla uspůsobená, ty vole. V té době jste neměli ani pořádně fungující telefon. Že jsem mal vzory, čo mali story o tom, jak tvrdo dreli kapely, športovci, herci a ľudia, za kterých hovorili činy. Přeci není někdo taková p***a, aby chtěl rektit YouTubery v roce 2018. Nikdo není tak hloupý, přeci. Hvězdy, čo tu sjáli na nebo, po rokoch plných triny. Ako je možné, že svět dospěl do této éry, že dnes mě jsou hrdinou, jsou na plakátoch YouTuberi. Sraž, p***a, sráči! Takže prosím tě, ty se vrátíš po dvou letech, nebo po několika desítek letech, po milion století, se vrátíš z kuřby novy, kde jsi musel kouřit každý týden, ty vole, a pak vydáš tohle a řekneš si, já jim všem ukážu, ty jsi sebevrah, kámo. Kdyby v té době, kde ty jsi vyrůstal, ti dál někdo, ty vole, tablet, kdyby ti dál někdo tablet, tak co bys, hodil bys ho a řekl bys, ne, já chci jít děcka, máme na lepí. Hrál bys, ty vole, Angry Birds klidně od rána do večera a ještě bys to ukazoval, vole, v tý škole. Víte, dámy a pánové, prostě, mě to taky občas sere, že prostě hodně lidí už ztrácí nejvíc svého času na mobilech, tabletech a počítačích, tak jako já, a vím, jaké jsem měl dětství já, a vím, jaké dětství mají, teď budou mít děti, ale dámy a pánové, to je doba, doba se posouvá a my musíme s tou dobou se posouvat také, a jestli ne, tak se zasekneme a skončíme na tom stejný místě jako za sraný Miloš Majda! Taky nikoho nebudeme zajímat a budeme neustále zpívat o tom, jak je doba zlá a takhle! Jeba na to! Budem v té době, ne, baby? Ach jo, vole. Že děti mě jsou rodičou, vychovávají YouTubery. Ty vole, raději ať je vychovávají YouTubeři, ty vole, než ať je vychovávají, ty vole, lidi jako ty, to by byly všichni
píči, prosím vás, to je jak kdyby, prostě z ničeho nic, ty vole, já bych řekl, že mě se jak ta doba je dneska zlá a je na hovno. Dámy a pánové, věřím, že naši rodiče nikdy nepochopí taková, jak ta doba dneska je a takhle a že proč ne, nerespektujeme sportovce takový, jak si byli, protože ti sportovci už dávno nejsou. Co dneska jsou jináčí sportovci, dneska se cení úplně zase jináčí sporty než v té době. Na tom není vůbec nic špatného, prostě, co je, co dělat z toho kurva blbouda, že Miro, ale prostě jako Miro Šmajda si tohle neřekne, tak jako já, a Miro Šmajda si řekne, YouTubeři jsou hrozně zlí! YouTubeři, tě teď pošlou zpátky do pi***, když jsi šel do tý svojí minulosti s tou tvojí zasranou patkou a budeš se, vole, dívat na rytmus, jak tě ponižuje celou kariéru, vole! Kdyby ti ho někdo dal, kamo, takhle tím mobilem budeš ji honit, brácho. Tomu ver! V sociálních sieťach, YouTube a Blakeu a neprežil ho v omyle, že toto je život, který je real. Jasně, ty vole, že prostě v té době, vole, schovávaná bylo všechno, co jste mohli dělat, ale to dneska děcka dělají taky akorát míň a hrajou a hrajou i přes FaceTime, vole, o co jde, vole, každý proti si tu zábavu nějak najde. Ježíš, kamo, YouTubeři, vole, takže, ježíš, to je ty vole, to je normálně Ježíš Maria. Takže Miloš Majda si prostě přijde s tým jeho superstar a pak řekne, udělám diss track na YouTubery. Kámo, to mi prostě v PR-ku neřekli, že tady je YouTuber jako já. Že si to prostě odsereš, že budeš prostě totálně v hajzlu. Víš co? Tohle je tvoje pojebaná kariéra teď! To je úplně mimo koncept, když ta celá ta písnička je na p***. Kámo, kdyby jsi se do toho, tak vole. Ale jo, třeba mu to vyjde. Třeba ti to vyjde, kámo. Třeba ty tvoje plagáty z brávíček a takhle zazvožujou. Protože v těch nových časopisech už se nechytnou, protože ty vole. Mrtví lidi se na stěny nevěšej! Kámo, myslíš, že tohle se bude reálně někde zpívat? Ty jsi úplně, vole, ty jsi upadl, ty vole, ne? Ty vole, jestli ti volal Pavel Havera, vole, nebo nějací takový a řeknou ti, hej, Mirko, rozjeb ty YouTubery a Miro Šmajda. Jo, rozjebu je, konečně ukážu, že mám koule a už nemám ty vlasy, už se nenechám šikanovat ani rytmusem. Šmajdovou mamku potom. Tak se necháš teď šikanovat mnou! A tvoje mamka mi bude tleskat, bráko. Tomu ver. Tomu ver. Dospěl do této éry, že dnes město hrdinou jsou na plakátoch YouTubery. Takže jo, tak se podíváme, co tady Mirko Šmajda, ty vole, dělal poslední dobu. Miro Šmajda, stop týrání zvířat. Keď si vezmete toto násilie, sa koná každý den. Ale v Praze? Dobré. Stop týraní zvířat plus jedna Šmajdo. Zbytek je to furt p***. Takže před 5 lety jsi vydal, než 6 lety jsi vydal nějaké songy. Hele, nějaký jsem Lioness, tak jo, to pijeme. Moment. All the time I feel my mind so unsatisfied. And all the things I wish before now I dobrý, takže to ti nevyšlo před 6 lety. Pak jste tady vydal album Miro Šmajda, ne. Album Miro Šmajda. Prostě album se jmenuje Miro Šmajda. Kámo, je bullshit. Pojďme se. Gazmom pre naše radia, aj keď tu asi moja cesta neveď. Ty vole, to je bullshit jak debil, ty vole, to je fakt s***a. Před 9 měsíci se vydal tohle. Tu od stínu duhy, na křivku úspěchů a omylů. Namaluju barvama nový kruhy. Namaluju si ideál. Ty vole, to je jak kdyby nás chtěl, vole, hejtovat rugby, kámo. Ty vole, to je úplně k hovnu.
Podívám se, kolik tady najelo dislikeů. 835. Ty vole, tak to až po tomhle videu, kamaráde, to se ani nedopočítáš. Takže dámy a pánové, OK, takhle to vidíte, prostě když člověk z ničeho nic přijde člověk, řekne si, půjdu hejtovat youtubery. A ten člověk neumí přijmout, jaká doba dneska je. Kamo, Mirko, to je vzkaz pro tebe. Pusy, prosím tě, www.youtube.com, napiš tam Perstar a napiš tam Miro Šmajda. A to je všechno, co ti z té doby zůstalo. Kompilace videí, jo? Jo, to je všechno, co ti zbylo! Takže tohle byl prostě náš Miro Šmajda, který se prostě chtěl udělat prostě comeback a udělal comeback akorát tak do minulosti. Takže doufám, že se vám toto video líbilo, jestli se vám líbilo, dejte like, odběr, tak dále, se ti s váma loučím lidi a zatím čau.